Já vám přeji krásný den, přeji vám krásný den u dnešního vysílání, které je na téma neustále něco začínám, prokrastinuju a nic nedokončím a nevím zkrátka, co s tím. Toto téma je první z témat, které jste si vy vyžádali a tudíž pevně věřím, že vás zaujme. Půjdu úplně k jádru věci, to znamená, kde to vzniká, jak z toho ven. Povíme si tady i určité souvislosti, které to má se zákonem přitažlivosti a zároveň si povíme ale i zcela konkrétní tipy, jak to můžete opravdu změnit a jak se k tomu máte postavit, pokud chcete, aby ve vašem životě se vaše sny, přání a cíle plnily a ne, abyste o nich neustále jenom mluvili a vlastně se nic nedělo. Mé jméno je Bára Englišová a jsem mentorkou mého projektu Detoxikuj život. To je pro ty z vás, kteří třeba jste tady na vysílání na stránce Detoxikuj život poprvé. A ještě bych vám chtěla na úvod říct takové dvě rychlé informace, na které se často ptáte. Takže první ta informace je k mé knížce, která nyní není dostupná na mém webu a není dostupná ani v mnoha prodejnách po České republice, protože je vyprodána až na pár konkrétních kousků v nějakých obchůdcích. To znamená, pokud si objednáte na mém webu nyní knížku, tak vám ta knížka dojde do 5. prosince. Já na to upozorňuji, protože probíhá už reálně dotisk, který bude hotový do konce měsíce a následně knížky rozešlu. Takže pokud si chcete objednat knížku, upozorňuji, že ji budete mít doma do 5. prosince. A druhá informace, o které bych se chtěla v rychlosti zmínit, než začneme s dnešním tématem, je moje nové povídání s Járou Duškem. Také se na to ptáte, chodíme na to téma z desítky mailů. Toto povídání bude o výchově dětí, bude to o tom, jak vést či nevést děti, jak s nimi komunikovat, abychom v nich zbytečně nevytvářeli různé bloky a programy, s kterými pak se musí popasovat jako dospělí lidé a tak dále. A toto povídání proběhne zřejmě také živě tady na stránce Detoxikuj život v posledním nebo v předposledním týdnu tohoto měsíce. Takže já vám příští týden přímo tady na stránce dám takový banner, kde budete mít, kde toto vysílání a kdy si můžete pustit. Jinak mým živým vysíláním bych ještě chtěla podotknout, že záznamy těchto živých vysílání najdete na YouTube. Takže pokud třeba nemáte sociální sítě, nebo pokud to nestíháte, nebo pokud byste si to rádi poslechli v klidu, anebo třeba opakovaně, tak na YouTube najdete záznam z těchto živých vysílání. Já se pokusím v průběhu dnešního živého vysílání i reagovat na vaše dotazy. Já si jich všímám, vidím, co mi píšete, ale protože opravdu se tomu tématu chci zavěnovat do hloubky, tak samozřejmě ne všechno stihnu zaregistrovat, takže tímto se vám omlouvám. Každopádně pište jakékoliv dotazy, pište je do komentářů k tomuto videu a já po skončení tohoto živého vysílání vám na ně odpovím na 100%, buď to bude dneska, nebo zítra. Každopádně se svojí odpovědi dočkáte, takže pokud vás něco napadá k tomuto tématu anebo k něčemu jinému, neváhejte a k tomuto videu mi to napište, protože já dávám prioritu živým vysíláním. To znamená to, co najdu v komentářích pod živým vysíláním, nebo respektive pod záznamem tohoto živého vysílání, tak na tyto komentáře vždycky odpovídám jako první. Jo? To znamená, snažím se odpovídat u textových příspěvků, u ankety, v uzavřené skupině a tak dále a tak dále. Ale u živých vysílání vám odpovídám opravdu prioritně. Takže jo, takže mějte krásný den. Já jsem moc ráda, že jste dneska přišli. Vidím, že se připojujete, takže předpokládám, že nám to funguje, protože čtu komentáře, takže věřím, že mě vidíte, že mě dobře slyšíte a že se můžeme pustit do toho, co mi napsala jedna posluchačka, která vlastně mi psala příběh o tom, jak neustále něco začíná, jak neustále vlastně jako něco zkouší a dojde i vlastně do fáze, kdy má pocit, že ví, co chce, kam směřuje, každopádně velmi brzo na této cestě končí.
a pak prokrastinuje, potom se k tomu nemůže donutit, potom už se jí nechce. A zkrátka se to nabaluje, nabaluje a děje se jí to v jejím životě opakovaně. Myslím, že takových vás tady bude více, takže věřím, že po dnešním vysílání v tom budete mít jasno a že mi napíšete zpětnou vazbu, co jste si z toho vzali nebo co byl třeba pro vás takový ten váš osobní aha moment. Mimochodem, kdybyste někdo přišli na to, jak můžu jinak říkat aha moment, tak mi to napište, protože já jsem na to spojení trochu alergická, ono napříč internetem se všude píše o různých aha momentech, ale nenapadlo mě nic, co by v těch lidech zarezonovalo stejně. Takže pokud napadne něco vás, prosím, šup sem do komentářů a napište mi to, budu mít opravdu radost. Tak, jak teda dojít do cíle, aneb jak to udělat, pokud neustále s něčím začínáte, pořád se za něčím pinožíte a pak nic, pak se zkrátka na to vykašlete. Víte, my dostáváme stovky doporučení, co stovky, možná tisíce doporučení ze všech stran. Pramení to už od dětství, jo? To znamená, začali s tím rodiče, začali s tím, pokračovali s tím další příbuzní, pokračovali učitelé, naši kamarádi, naši první vztahoví partneři, trenéři v oddílech a tak dále a tak dále. A všichni se vlastně vyjadřovali k našemu životu mnohem dřív, než my jsme přišli na to, co chceme. Byly to takové ty hlášky typu, jaké máte dělat povolání, protože abyste se uživili, abyste jednou uživili vlastní rodinu. A nebo jakou máte dělat školu, abyste našli perspektivní práci, která bude mít zase potenciál vás nějakým způsobem zajistit. Rady vztahového typu, to znamená, s kým byste měli být a s kým byste neměli být. Protože pokud vlastně s někým jste, a nebo nejste, tak vždycky by z toho zřejmě měl být nějaký benefit, jo? A ten partner se těm lidem mohl nějak jevit nebo nejevit. Rady ohledně dětí, to znamená, v kolika letech je máte mít, kolik jich máte mít, proč je nemáte mít a proč je vlastně máte mít. A těch rad, které se na nás valí, jo? Které ty lidi chrlí, dostanete tisíce. Tisíce v době, kdy vy vůbec vlastně nevíte, co s vlastním životem. Kdybyste takové ty děti, ty malé vytůstky a pak rostete a jak se to na vás valí, tak vás to samozřejmě formuje. A formuje vás to, ať chcete, anebo nechcete. A ono to podsouvání takových těch představ, jak by to přece mělo být, je vlastně programování té naší nevědomé mysli. A pokud my vyrůstáme v něčem, kde je to jasně definovaný, kde to jasně prostě je řečený, to znamená, měla bys dělat to a to, protože, tak my, pokud vzhlížíme k nějaké autoritě, jakože pro nás většinou rodiče, učitelé nebo jiní příbuzní, zkrátka ti lidé, kterým věříme, autoritami bývají, tak ono to může udělat vlastně problém. Ono nám to může způsobit problém v tom našem budoucím životě, kdy je velmi těžké se z toho vymotat. A pokud stovky, tisíce lidí jakoby neustále řeší něco, co do nich někdo vložil, tak samozřejmě stovky nebo tisíce lidí budou mít do budoucna problém. A já se setkávám velmi často s příběhy lidí, kteří jsou jakoby na nějaké cestě, která vypadá velmi úspěšně. Tito lidé neprokrastinují, tito lidé nemají problém na té cestě jít. A tito lidé jsou přesto zoufalí. Tito lidé jsou prostě nešťastní a nejsou naplnění, protože jsou na cestě, která není jejich. A proč se o tom zmiňuji? Víte, vy se nemůžete zavděčit všem lidem. Ve chvíli, kdy pochopíme, že se jim nelze zavděčit, tak si pak můžeme zpětně jakoby procítit anebo nacítit takovéto kolečko, jak to vlastně celé vznikalo. Jo? To znamená, nejprve dochází k takové té implantaci představ cizích lidí do vašeho nevědomí. To znamená, to jsou ty řeči, co byste měli dělat, co je obvyklé, co se dělá, co se očekává, za co dostanete pochvalu a tak dále. Ve chvíli, kdy vy přestanete poslouchat a začnete jakoby se profilovat trošku jinak, a začnete jakoby ten svůj vnitřní hlas více poslouchat a dávat mu prostor, tak se stane to, že to okolí, které toto do vás všechno vkládá, začnete neskutečně popouzet.
jo, popouzet. A vy, když se nebudete hodlat přizpůsobit tomu, co oni po vás chtějí, tak ta jejich negace, která v nich zákonitě vznikne, protože najednou vy nechcete poslouchat, naslouchat, nechcete slyšet, co oni vám říkají, a oni to přece myslí dobře a je vlastně úplně jedno, jak vy se při tom cítíte, protože oni mají zkušenost a je jim úplně jedno, že to je jejich zkušenost a ne ta vaše, tak ta negace, kterou oni cítí, ten jejich přetlak, se samozřejmě ventiluje, oni ho ventilují směrem k vám. A většinu lidí v tomto bodě takovýto tlak zlomí. Pokud tento tlak je ve vaší rodině, pokud tento tlak je ve vašem zaměstnání, v nějakém kolektivu, ve kterém chcete obstát, pokud tento tlak je od partnera, kterého si chcete udržet nebo kterému věříte, tak je strašně těžký jakoby tu svoji vlastní integritu, ten svůj vlastní postoj ustát. A pak se děje to, že nás to zlomí a jakoby my se necháme navést na cestu, která není naše, která s námi vůbec nerezonuje, není s námi v souladu. Jo? A já bych k tomu chtěla říct, že většina lidí je na cestě, která je cizí, která jejich zkrátka není. A musíme si uvědomit, že pokud si toto nepřipustíme, že pokud nepochopíte, že nejste na té svojí cestě, tak se bude dít pořád dokola to, že vy budete nespokojení s tím, co děláte, nebudete mít žádnou chuť to dělat, budete to pořád odsouvat, odkládat, ty jednotlivé kroky ve vás nebudou probouzet žádné nadšení. A budete mít pocit, že jste jakoby niterně sami sebou, protože si to vyčítáte do něčeho tlačení. A ono to vypadá takhle zvenku, když o tom mluvím, jako patová situace, ale ono to tak úplně není. Jo? A jsou nutné takové tři věci. Ta první věc je, že musíte vědět, co chcete. Jo? My lidé velmi často víme, co nechceme. Já, když se zeptám lidí, co nechtějí, tak vyjmenují takhle dlouhý seznam. Vědí, co nechtějí ve vztahu, vědí, co nechtějí zažívat v práci, vědí, co je štve, zlobí, co už nechtějí, s čím se nechtějí setkávat a tak dále a tak dále. Ve chvíli, kdy se zeptám, co chtějí, tak většinou mlčí, zaváhají a zkrátka nedovedou definovat to, co chtějí. Není to o tom, že by jako vykřikli, Ježíš, já chci dělat tohle a chci to dělat naplno. Takových lidí je hrozně málo, protože tím procesem toho programování zvenku, který jsem před chvílí popisovala, my se dostáváme do bodu odpojení, kdy my nevíme, co chceme. Jo? My víme, co chtějí ostatní, my víme, jakoby, kam bychom měli směřovat, abychom přece získali to, co oni říkali, že z toho máme získat, ale to není to, co vy chcete. A to bývá zásadní problém na tom začátku. Uvědomit si, co opravdu chcete. Druhá věc, která je velmi zásadní, je víra v to, že to dokážete. Většinou, pokud někdo ví, co chce a vydá se na tu cestu, tak samozřejmě se kolem něj vyrojí neskutečné množství různých pochybovačů. To znamená lidi, kteří se vám budou snažit, ať už z jakéhokoliv důvodu, k tomu se dostanou později, vás jakoby od té cesty odradit, jo? Zastavit vás. A nebo vás opět nasměrovat tam, kde vás chtěli vidět předtím. A třetí věc je, že vy musíte pochopit, že pokud se po té cestě opravdu vydáte, tak budete muset s láskou, anebo minimálně s prospěšným nastavením vašeho uvažování přijímat i těžkosti a složitosti. Ne se jich děsit, ne z nich mít strach, ale těšit se na ně. Chápat, že jsou součástí té cesty. Očekávat je a skrze ně prostě pokračovat dál. Pokud tyto tři body na té cestě nebudete schopni akceptovat, to znamená, nebudete vědět, co chcete, nebudete tomu věřit a nesmíříte se s tím, že to nebude jednoduché, tak se nepohnete z místa. Jo? To je na úvod, jenom abychom si definovali, o čem to celé je, jak to zkrátka funguje. Víte, my když se pro něco rozhodneme, my když jakoby si něco zvolíme a zkrátka víme, že chceme za něčím jít, tak když nám to hned nejde, nebo když prostě to vzdáme, když začneme, jak se říká, prokrastinovat,
tak z toho máme okamžitě pocity viny. To znamená, že my jako prokrastinujeme, tedy neděláme nic, přemýšlíme, co jsme všechno udělat měli, ale necítíme, že bychom to dělat vlastně chtěli, ale zároveň máme obrovský pocit provinění, že to neděláme. A teď si pojďme položit otázku, proč to tak je? Proč se tomu tak děje? Napadlo vás někdy, proč vlastně cítíte to provinění a proč se děje to, že zároveň, i když cítíte to provinění, tak to nezačnete dělat, že vás jakoby k tomu nic nedonutí? Víte, ve chvíli, kdy pro vás jakýkoliv úkon, a je úplně jedno, co teďko, bude nucenou akcí, tak se stejně dlouhodobě na té cestě neudržíte. Jo? To znamená, pokud pro vás je to otrava, pokud pro vás je to něco, co vás netěší, něco, co vás nenaplňuje, něco, co zkrátka zase je zvenku, to znamená, měli byste to dělat, protože za to budou peníze, měla bys to udělat, protože ona si to zaslouží, měl bys to udělat, protože ona to očekává. Prosím vás, takhle se k ničemu nutit je zbytečný a prokrastinovat budete víc a víc, dokud vy si nezvědomíte, že to, co chcete dělat a to, co byste měli dělat naplno, je to, co vás bude naplňovat, bavit a to, co ve vás vyvolá nadšení. A pozor, tím nemyslím, že byste neměli dělat nic. Ono to jde vyložit totiž mnoha způsoby, já bych teda nerada, aby to vypadalo, že vás nabádám k tomu, abyste nedělali nic. Já vás nabádám k tomu, abyste pochopili, že pokud se vydáte na cestu, která není vaše, která niterně není vaše, i když to vypadá, protože že vaše je například, vystudovali jste medicínu, otevřeli jste si postupem času ordinaci, chodí vám tam plno lidí, medicíně rozumíte. Jo, měla jsem takovou klientku. Ale ona se ke každému úkonu musela nutit. Musela se nutit k tomu, aby se udělala pořádek jakoby v tom, o čem bude mluvit. Teď myslím třeba na poradách, protože ona se neustále vzdělávala, jo? Nebo na konferencích. Nutila se už jenom k odchodu do ordinace. Nutila se k tomu, že lidem posílala nějaké vlastně její zpětné vazby. Prostě jí to nebavilo. Jo? Ale měla vzdělání, bylo to dobře placené, zajistilo jí to, takže vlastně se očekávalo, že to bude dělat. A ona to dělala a tlačila a najednou prokrastinovala víc a víc. A ocitla se v mrtvém bodě. A z toho jsou pak ty syndromy vyhoření, kde my opravdu se znásilňujeme k něčemu, co není naší cestou. Mimochodem, tato klientka chtěla být vždycky květinářkou. Když byla dítě, zajímaly jenom květiny. Celý život je jejím koníčkem, že vlastně z květin vyrábí takové ty věnečky a různé vazby na svatby a tak dále a tak dále. A to přitom, to mi říkala, já nemusím spát celou noc, to mě vždycky pohltilo jako vír a to jsem dělala s nadšením a s chutí. Tam jsem vůbec hodiny nepočítala, tam mě nemusel nikdo motivovat, tam se mi nestalo, že bych prokrastinovala. No, tenhle příběh byl docela smutný, tato klientka vlastně přišla o malé dítě, já jsem o tom psala i na blogu. A zkrátka, ve chvíli, kdy přišla o to dítě a kdy se jí rozpadl vztah, tak zjistila, že už opravdu po té cizí, i když z pohledu vnějšího světa její cestě dál už jít nechce, že už plnila ty sny svých rodičů dostatečně dlouho, ordinaci zavřela. Dneska má prosperující firmu, která rozváží květiny a organizuje akce, kam se dodávají květiny a tak dále a tak dále. Ale já vám chci z toho říct jednu věc, že vy pokud prostě teď jste na cizí cestě a pokud to není to, co vy vnímáte, že chcete dělat, tak vám můžu tady dávat rady horem dolem a stejně se to dlouhodobě nikam neposune. To znamená, zamyslete se napřed nad tím, jestli jste tam, kde chcete být, jestli to, co děláte, vás baví, jestli vás baví neustále se tomu věnovat, jestli počítáte hodiny do konce pracovní doby, anebo jestli vlastně se divíte, že už je konec pracovní doby, nebo jestli stanete značením, že jdete něco tvořit pro lidi, anebo jestli stanete a už jste otrávení, že vůbec musíte někam dojít něco dělat. To je zásadní.
Ona totiž ta prokrastinace podle mě je primárně o tom si uvědomit, jestli dělám to, co dělat ve svém životě mám, jestli naplňuji svoje poslání. No, víte, je dokázaný nebo je prokázaný, já to mám i vyzkoušený mnohokrát na sobě, že když dělám to, co mě naplňuje a to, co mě baví, tak k té akci mě nikdo nemusí nutit. Jo? Ta akce, to je přirozená věc, to je prostě spát, to je takovej ten proces té manifestace tady v té pozemské realitě, kdy vy vlastně něco děláte a ono to přinese nějaký výsledek a vy to děláte s chutí, jo? Děláte to s tou energií, děláte to rádi, milujete to. A pak samozřejmě víc a víc tady v té hmotné materii, pokud zůstaneme na této úrovni, vidíte víc a víc výsledků, protože to neděláte kvůli těm výsledkům, protože vás baví ta cesta. A samozřejmě, že řešíte problémy, těžkosti, ale s chutí, protože vy jdete po cestě, která je vaše. A to je zásadní. To je zásadní sdělení. No, abych nebyla taková, jenom že bych vám řekla k tomu, jak to je, a nechala vás v tom dál jakoby se koupat, tak to určitě nenechám. Mám pro vás dneska jak konkrétní tipy, tak i takovou tezi, jak změnit ten váš postoj k tomu, pokud třeba teď víte, že jste v situaci, kdy opravdu děláte něco, co není úplně vaším posláním, ale zároveň to nějakou dobu ještě musíte dělat, nebo zkrátka třeba plánujete to, že budete naplňovat svoje poslání, že začnete s něčím, co vás baví, ale zatím si necháte i tu jistotu, která vás až tolik nebaví a potřebujete se vybičovat k nějakému výkonu. Potřebujete, abyste byli zodpovědní ve své práci a abyste zkrátka úplně nepovlávali, nezakotvený ve větru. Víte, první věc, kterou je třeba změnit, je třeba změnit váš postoj. A to je ten postoj k těm překážkám, postoj k té nechuti. Jo? Buď budete mít pozitivní postoj k překážkám a k tomu, když se vám nedaří. Prospěšný postoj, to znamená, že chápete, že to je normální a že to musí přijít na té cestě. Nebo k tomu budete mít negativní postoj a vždycky vás to zastaví. Jako stopka na tom místě, ale už se nedostanete ani o krok dál, protože při prvním problému si řeknete, ty jo, mě to nebaví a ještě tohle, no tak ne, nechám to na zítra a budete sedět a nebudete dělat nic. Tím tu energii ale nerozhýbete, jo, tím se nic nestane. Ono je dobrý jakoby pochopit, že nejhorší past, která se vám může stát, je past nekonání, jo, protože to, co ve vás vyvolává vlastně ty nepříjemné pocity, to, co ve vás vyvolává ty pocity, které se vám nelíbí, to je vlastně třeba řešit primárně, protože to má vždycky, prosím vás, vždycky velmi úzkou souvislost s vaší sebehodnotou, sebejistotou nebo sebevědomím. Jo? To znamená primárně, pokud vy něco máte nechuť dělat, třeba říct si o zvýšení platů, objednat se k lékaři, kam se vám vůbec nechce, protože se zkrátka bojíte, že se dozvíte něco, co se nechcete dozvědět. Nebo říct někomu, ať jde s váma na schůzku, protože se vám líbí, to je jedno. Halejte, těch věcí, do kterých se vám nechce, pro někoho je složitý, i třeba zvednout telefon a zavolat na místo, kde vnímá, že jako to nebude úplně příjemný hovor, nebo vyřešit pokutu, kterou našel za stěračem, to je fuk. Pamatujte si, že pokud se vám něco takového děje a pokud to zrovna teďko přišlo, tak primárně to máte udělat. Jo? Udělejte prosím vás ten krok a neodkládejte to. Protože to souvisí s tím, že vy v sobě máte ukotvený nějaký strach, máte tam nějakou nejistotu, máte tam nějakou zkušenost, která třeba není úplně dobrá a kterou jste někdy v minulosti prožili. Já se omlouvám, já se musím napít. A pokud vy se budete jakoby podvolovat tomu teroru těch vašich zakotvených zkušeností, které tady v hlavě máte, tak se nedostanete dál, jo. Takže pokud nemůžete teď hned skončit s tím, co vás nebaví, myslím to vážně, a začít dělat to, co vás naplňuje a baví, protože nemáte například finanční rezervu na půl roku,
než budete vědět, že vám to pošlape a tak dále a tak dále, tak budete muset vyřešit tu situaci teď hned v tom, co vás úplně nebaví. A začněte teda prospěšně koukat na ty problémy a začněte chápat, že každý ten problém, který vy musíte teď vyřešit, je takovou malou zkouškou, která tady je pro vás, protože máte něco vyřešit s tím, co jsem tady definovala. To znamená skryté strachy, nejistota, malá sebehodnota, nevěříte sami sobě, máte strach z odmítnutí a tak dále a tak dále. Jo? Každý ten problém se dotýká něčeho ve vašem nitru, co je bolavé a čeho se bojíte. Proto to odkládáte. A opravdu tady je jediná cesta to neodkládat a udělat to hned. Protože vy, když to odložíte, tak k tomu přibude ten pocit té viny. K tomu pocitu viny začne na něj navazovat pocit vlastní neschopnosti. A teď se rozjedou tyto negativní myšlenky, které pokud vy neukočírujete, a to lidé, kteří jsou v této fázi, většinou zkrátka neukočírují, tak nabalujou, až máte plnou hlavu myšlenek, v kterých dominuje vlastně ta jedna, že jste naprosto k ničemu. A tady vznikají ty problémy. Tady je počátek prokrastinace. Tady je vlastně důsledek všech těch programů, které prostě jsou u nás schované z dětství a z dospívání a které my nechceme přepsat, nechceme je vytáhnout na světlo a neustále se chytáme vnějších vlivů. Ono je strašně jednoduchý ukázat ven a říct, může za to ta situace, může za to ten chlap, který mi dal tu pokutu, jo? Nebo může za to ta úřednice, je nepříjemná, proto tam nechci volat. Nebo může za to ten šéf, prostě zkrátka je direktivní, já se mu bojím říct o to zvednutí platu. Je hrozně snadný hodit to na ten vnější vliv, na ten vnější aspekt a dělá to mnoho a mnoho lidí. Já jsem to před lety dělala taky, prosím vás, přiznejte si to a stáhněte pozornost zvenku k vám dovnitř. Ve chvíli, kdy vy stáhnete pozornost do svého nitra a spíš než, abyste si říkali, bojím se toho telefonického hovoru, protože ta úřednice je nepříjemná a dopadne to fakt blbě, tak si řekněte, čeho se vlastně bojím, co ve mně vyvolalo ten pocit, že se bojím mluvit s někým, kdo hold má v sobě nějakou negativní emoci, ale to je její problém, to vy si vůbec neberte osobně a popřemýšlejte o tom, kde se to bere ve vás, ten strach. Proč vůbec si berete osobně něčí jednání, kdy každý ten člověk jedná tak, jak on to má uvnitř. To znamená, i ona může mít svoje problémy, které neumí ukočírovat. Má tam přetlak, nevíte, co se jí děje doma. A vy jste zkrátka po ruce, tak na vás ten jed plivne. Ale vy si ho nemusíte vzít do ruky a spolknout ho. Vy ho můžete vrátit paní zpátky. Tím myslím, nechat ho odrazit se, ať si ho nechá. A vy můžete jednat tak, jak vy jste v souladu. Tak, jak vy to máte uvnitř v pořádku. A čím víc to budete dělat, tím více vám začne dít to, že podobné typy lidí z vašeho okolí zmizí a začnou se tam objevovat lidé, kteří jsou podobní tomu, co máte uvnitř vy sami. Další věc. Ty konkrétní rady, které jsem vám slíbila, pokud teda něco odsouváte, odkládáte a máte s tím opravdu ale problém. První věc je, začněte hned. Neříkejte si, začnu zítra, prvního, v pondělí nebo za hodinu. Udělejte malý krok hned. A tím hned myslím hned. To znamená, skončí toto vysílání, tak ten telefon zvedněte. Nebo prosím vás tomu člověku, napište mail. Nebo zkrátka udělejte aspoň nějaký malý krok, kdy si třeba naplánujete, že to opravdu vykonáte zítra ráno v 8:30. Už to prosím vás neodkládejte a udělejte to hned. Druhá věc je, nejdůležitější je váš pocit, ne pocit ostatních lidí. Tolik našich kroků brzdí to, co si myslí lidé kolem nás. Jo, my máme takovou zvláštní vlastnost. My něco chceme, my po něčem toužíme. Pro nás je něco důležité a my to niterně víme. My to cítíme. A
Pardon. A najednou, když to máme udělat, tak jakoby se zastavíme a teďko hledáme takzvaný, já tomu říkám jako chapadýlka, jo, kde se můžete zachápnout, zachytit. To znamená, zeptáte se partnera, ale myslíš si, že maminky, tatínka, kamarádky, sousedky, kolegyně, a teď si vezměte, že třeba jenom dva z těch lidí, někdy všichni, někdy půlka, vám řeknou, ale to nedělej, na to je brzo, na to nemáš zkušenost, ne, ale já bych ještě počkala. A čím víc takovýchto malých kapek, které jdou proti tomu, co vy chcete, tím víc vy se cítíte slabší, slabší, slabší. A vzdáte to, prosím vás, vzdáte to už v zárodku. Takže z mého pohledu, sdílení je fajn věc ve chvíli, kdy už jste na cestě. To znamená, pokud já něco chci, pokud vnímám, že zatím chci jít, jako vnímám to srdcem a vím to, tak zatím jdu. A teprve, když jsem na té cestě a překonám první, druhou nebo třetí překážku, tak to sdílím s ostatními. Ale už ne v tom kontextu, jestli se mám na tu cestu vydat. Ale už to sdílím prostě jenom jako moji zkušenost a podávám to už jako jistotu. To znamená, že já na té cestě jsem a neočekávám, že mě z ní někdo bude tahat dolů. Jo, to je druhá věc. Sdílejte až po cestě. Napřed se na tu cestu vydejte. Pokud vy cítíte, že to máte udělat, tak to udělejte. Stejně tak, pokud cítíte, že to dělat nemáte, tak to nedělejte. Pokud cítíte, že něco nemáte dělat, úplně vnímáte, že když to uděláte, že to bude průser, nebo že se z toho zblázníte v úvozovkách a všichni říkají, ale to udělej, to bude dobrý, nebo hele, zkus to, když na to máš, ale vy to nechcete dělat. Tak to nedělejte to, prosím vás, nedělejte to, protože jestli něco je z mého pohledu velmi a velmi cenné, je to čas. Čas je komodita, kterou vám nikdo neprodá, čas si nekoupíte, ten plyne. A jeho sakra málo v tomto pozemském životě na to, abyste dělali něco, co prostě dělat. Nechcete, je vám to proti srsti a jenom vás do toho někdo nutí. Třetí věc, která je velmi důležitá, je, pokud už na té cestě jste, pokud jste se tam vydali, tak prosím vás, vždycky ten dílčí úkol, který máte na ten daný třeba den, dodělejte. Dodělejte ho, i když vám naskakuje argumentace, že jste unavení, že už jako se tolik nesoustředíte, že byste už jako radši skončili a že zítra budete mít na to více energie nebo lepší nápady. Ne. Pokud už jste na té cestě a máte dílčí úkoly malé na každý den, tak ten úkol dotáhněte. Je to velmi důležitý, aby se z toho stal návyk a abyste opravdu na té cestě, která vás naplňuje, zůstali. Další věcí, která mi přijde důležitá, je zamyslete se nad svým proč. My lidi vždycky, když se nám něco zrovna nechce dělat, tak jako vymyslíme tisíc argumentů, proč se nám to nechce dělat. A tak jako koukáme, že jo, levitujeme, sedíme, stihneme tisíc malých věcí okolo, ale prostě se nám jako teda nechce do toho dílčího úkolu. Pokud prosím vás víte, že ho udělat stejně musíte, tak si řekněte, proč? Proč ho udělat musíte? Co je tím důvodem, že tenhle úkol opravdu nemůžete zrušit? A ve chvíli, kdy vaše proč bude dostatečně silné, jako argumentačně. Prostě argument například je, pokud neudělám tuto zkoušku, nemůžu pokračovat ve studiu vysoké školy dál, stejně tam dojít musím, nebudu to odkládat, jo, příklad. Tak to udělejte a neodkládejte to, protože pokud ta cesta, ta obecná cesta, v tomto případě například studium vysoké školy, je pro vás zásadní, ten obor vás baví, tak holt zkouška, která vás nebaví, je na té cestě tou malou překážkou nebo větší překážkou, to je jedno, kterou musíte zdolat, abyste potvrdili sobě, ale hlavně teda zdroji, že jdete po té cestě, která je vaše, která vás baví a že nemíníte uhnout. To je veskrze velmi důležité. Tak, a teď si řekneme pár věcí, které s tímto tématem z mého pohledu souvisí a které jsou velmi důležité. Když jste na té cestě, tak si pamatujte, že víc než síla,
někdy i víc než zkušenost nebo vaše IQ, je přizpůsobivost. Jo? Mnoho lidí má třeba mnohem lepší výchozí podmínky než vy. Mají lepší zázemí, mají lepší vzdělání, mají více peněz, můžou mít více zkušeností. Ale zkrátka se neumí přizpůsobit neustálým změnám, které v naší společnosti a které vůbec v našem životě pořád jsou. Nic není stejné, každý den je všechno jiné, každou hodinu, každou minutu. A ti lidé, kteří se přestanou tomuto bránit a přestanou brát něco jako definitivum a chápou, že jakoby plují po proudu a musí se přizpůsobovat těm nuancím, které se mění, ti většinou doplují mnohem dál než ti, kteří naskočí na vodu s nejdražším vorem, s největší zkušeností v plavbě, ale zkrátka je zastaví překážka, kterou neočekávají. Takže pamatujte, přizpůsobivost, jo? To je základní věc. Pracujte na tom, abyste se dokázali přizpůsobit čemukoliv. Druhá věc, kterou považuji za velmi důležitou, je koncentrace. Prosím vás, když už něco děláte, dělejte to naplno. Dělejte to naplno. Pokud už jste se rozhodli, že to doděláte, vypněte televizi, vypněte rádio, vypněte sociální síť. Prostě věnujte se tomu aspoň 30 minut naplno. Vyzkoušejte to. Možná vám to zpočátku přijde divný, ale nesmírně to funguje. Já jsem třeba vyřizovala maily dřív a měla jsem třeba jako kulisu zapnutý na počítači nějaký dokument, který mě fakt zajímal. A dokázala jsem, nemyslím teď maily terapeutický, ale dokázala jsem přitom třeba vyřizovat e-maily administrativního rázu. A pak jsem jednou zkusila vypnout opravdu vše. Ponořila jsem se do toho ticha. Byl to nezvyk zpočátku, ale zjistila jsem, že vyřídím opravdu dvakrát tolik. Protože pokud něco nerozmělňuje tu vaši pozornost, pokud tomu dáte tu energii a děláte to naplno, tak je to vždycky znát. Takže přizpůsobivost a koncentrace. Třetí věc. Víte, to, co nás velmi často brzdí, to, co nás zastavuje, je neochota vyzkoušet něco těžkého, něco složitého. Je to jakoby o tom, že my, když nás čeká něco nového a víme, že to je těžké a složité, tak my hledáme opravdu tisíce výmluv, proč to nevyzkoušet. Bývá to velmi častý u všeho, co vlastně denně děláte. To znamená například nový technický postup, nové technologie, jít jinudy do práce, například, jo, říkám cokoliv, něco udělat jinak, něco se naučit, zkrátka jako přijímat takový ty výzvy, jo, každodenně. Nespadnout do takové té bubliny, té každodenní jako stereotypní průměrnosti, kde sice se cítíte fajn a jakoby v bezpečí a v pohodě, ale ono vás to nenutí vůbec se už nikam vyvíjet, jo. Vy stagnujete. Je to jako, že si tam jako takhle děláte. Ale vy musíte dopředu. A pokud chcete dopředu, tak tu bublinu musíte rozbít. A v každé denní činnosti, kterou děláte, už možná dneska byste našli postup, který je rychlejší, účinnější, efektivnější, ale vám se nechce ho naučit. Vám se nechce zkrátka se do toho pustit. Zamyslete se tady nad tím a napište mi do komentářů, pokud něco takového vnímáte, protože i já to vnímám. Jo, mě teď třeba čeká přecházení na jiný systém, myslím technického charakteru, budu něco měnit na webu a tak dále. A pro mě tyto věci jsou vždycky výzvou, jo? To znamená, já je odsouvám, protože ty, co jsou, ty fungujou. A přitom vím, že některé ty věci by měly větší přínos pro vás i pro mě v té rychlosti té práce, jsou efektivnější, ale zkrátka člověku se do nich nechce. Ví, že to zabere čas, že to je určitá inovace, že se bude muset něco naučit, že mu to hned tak nepůjde a odsouvá a odsouvá a odsouvá. Takže já si myslím, že neochota zkusit něco nového, o čem i víme, že by to bylo efektivnější, je další věc, která nás většinou zastaví anebo zbrzdí na té naší cestě. A potom je to ještě takové to
jak bych to řekla, poslouchání a neustále se dotazování jiných lidí. Víte, já mám na to svůj názor, možná s ním nebudete souhlasit, klidně mi to napište, ale z mé zkušenosti a vůbec jakoby z mého života se mi, nebo mám ověřenou takovou tezi, jo, že ti lidé, kteří vás zrazují od té vaší cesty, ta říkají, že to nedokážete a že byste to neměli zkoušet a že byste to neměli dělat, tak konají ze dvou důvodů. Ten první důvod je, že se bojí, že se vám to podaří. A on se nikdo nechce cítit jakoby méně dostatečný, protože tyto lidé si většinou srovnávají a oni mají pocit, že když se vám něco podaří, tak už se vedle vás nebudou cítit tak dobře, protože zkrátka u nich to tak není. A ta druhá věc, proč to dělají, tak si myslím, že většinou to dělají a že vás o to zrazují proto, že sami nemají odvahu se na tu cestu vydat. A pokud se tyto dvě věci tam setkají, to znamená, pokud někdo nemá odvahu a zároveň jako ještě vám nepřeje, že se vám to povede, protože se samozřejmě vedle vás bude cítit jako naprostej nímat v jeho osobním vnímání světa, tak udělá maximum pro to, aby vás té vaší cesty odradil. A já už jsem opravdu s klienty řešila stovky příběhů, kdy ten člověk se vydal na tu cestu a pak stačila jedna, prosím vás, jedna jediná poznámka někoho, na komu záleželo, a on to vzdal, on se na to vykašlal. A třeba trvalo rok, dva, tři, než si ten člověk uvědomil, že to opravdu chce dělat, že mu to chybí a že se na tu cestu musí vrátit. A to i za cenu, že s tím ten daný člověk nesouhlasí, anebo i za cenu, leckdy, že ten člověk v tom jeho životě nesetrvá, protože to neunese. Ale vy tady opravdu nejste proto, abyste žili cizí životy, abyste naplňovali cizí scénáře, které někdo napíše, pokud teda nejste herci v Národním divadle, anebo nenatáčíte filmy. A pokud vy se připojíte k té svojí duši a najdete to, co vás baví, najdete svůj záměr, tak máte vyhráno a já vám garantuju, že potom prokrastinace se ve vašem životě nebude objevovat. Takže to jsou taková moje slova k tomuto tématu. Já pevně věřím, že vám to něco dalo, něco přineslo. Chtěla bych avizovat, že 16. listopadu tady na stránce Detoxikuj život proběhne poměrně obsáhlé vysílání na téma, jak najít svoje poslání, jak ho uchopit, jak ten záměr vyspecifikovat, protože mnoho lidí neví, jak na to. Takže pevně věřím, že toto téma vás osloví. A my se ještě uvidíme mezi tím u dalších vysílání, které jsem avizovala tady na stránce Detoxikuj život. Já vám všem, kteří sledujete projekt Detoxikuj život, děkuju. Děkuju vám za vaše maily. Prosím vás o trpělivost, abyste pár dní počkali, pokud vám chybí odpověď, ale opravdu je jich příliš a snažím se vám na ně odpovědět osobně. A tudíž to je vykoupené tím, že je nutné na ně pár dní na ty odpovědi počkat. A zároveň bych vám chtěla říct i o uzavřené platformě, kterou otvírám 2. ledna. Je to klub Detoxikuj život a pokud chcete být v kontaktu se mnou každý den v příštím roce a máte chuť na sobě pracovat a nevzdat to za první zatáčkou, tak si klikněte na odkaz, který najdete u záznamu tohoto živého vysílání a zcela nezávazně se přihlašte do předregistrace a přijdou vám včas podmínky a vlastně spíš takový obsáhlý ode mě manuál, kde zjistíte, co tam všechno bude a pro koho to má smysl a pro koho to rozhodně smysl nemá. Takže já se na vás moc těším, ať už tady, anebo na jakékoliv jiné platformě. Budu ráda, když mi napíšete do komentářů, co jste si z toho vzali právě vy, protože mě zajímají vaše příběhy. A přeju vám krásný zbytek dne a mějte se krásně.